Další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na jednu takovou escape mapu s názvem Theater, která v podstatě by měla být hrozně dobře propracovaná. Je to od jedné takové skupiny lidí, kteří se jmenují Mirage. Určitě tuto skupinu lidí znáte, protože přece jenom gamer natáčí takovou defenzivní hru, takovou defenzivní mapu, která je od těch cápků, pak já si myslím, že od nich taky něco točil. Nicméně musím říct, že fakt tyhle ty lidi jsou hodně dobrý v těch mapách a musím říct, že tahle ta mapa určitě na 100% bude luxusní. Fakt se na ní těším, musíme utéct prostě z divadla, je to jde vlastně o to, že my vlastně budeme jakoby prostě v té hře, že my budeme jakoby, že budeme v divadle na nějakým představení, jenže my v tom představení budeme hrát. Nevím, jak to jinak prostě vysvětlit. A jsem na to fakt zvědavý, měl by tím být celkem jakoby 3 hry, jakoby asi prostředí, nevím. Ale to je asi tak všechno, co o tom vím, takže jdeme se na to rychle kouknout, hrozně se na tu mapu těším a doufám, že to bude stát za to. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby mu řekněme přes 1000 lajků, bylo by to vážně super a jdeme se rychle do toho dát, dáme play. Wow, vyhráš maps, escape, starting 3, 2, 1, lidi viděli jste ten odpočet, tak to je mega. OK, a my jsme v autě, aha, jasně, takže máme prostě vstoupit do divadla, což je vrátně tamhle, docela divný divadlo, OK, ale proč ne, jdeme tam, dress code, black shoes, black leggings, white shirt, OK, co mám na sobě, no, svůj klasický oblek, takže vrátně asi ten dress code není dobrý, I can't let you enter with those clothes, find some proper clothes. Jako vážně, on mě nechce dostat, no, pustit dovnitř, jenom kvůli tomu, že nemám na sobě tyhle ty věci, co tady jsou napsané. Hej, to bych jako nečekal. OK, já se to schválně kouknu do auta, jestli náhodou já tady nemám nějakou čestku, ve které bych měl mít nějaké jako věci, protože přece jenom je možný, že jsme si ty věci přivezli, že jo. Takže OK, co máme tamhle dole, protože to asi nic. Vypadá, že jsem si ty věci asi nepřivez, takže jdeme se kouknout asi kolem dokola, tamhle jsou nějaký dropry, nebo co to je, ukáž to, co to tady máme, look for the black boxes, find the free numbers, OK, takže musíme najít nějaký 3 čísla, aby jsme asi něco získali, uvidíme, tak to, jo, musím říct, že už od začátku je to takhle propracovaný, jakože vat, celkem nice, hele, první box, 3, dobře. Co tady máme dál? Tady máme něco napsanýho, hej? The car covers something important. Jasně, pod autem je taky černý boxík, takže tam to určitě koukneme se, jasně. Co je tohleto? What? Co to sakra je takovýhle výtah? Lidi, vidíte to? OMG. Co to je? Tady něco najdeme, na 100%. Oh. Co to sakra? Remember the correct order. OK, modrá, červená, žlutá, zelená. Modrá, červená, žlutá, zelená. OK. Sakra, tak to si teda nepamatuju. What? Počkat. Tak. Tak, yes, je to dal, lidi, je to dal, oh, my jsme získali bodky, nice, máme botičky, to, co jsme měli mít jako první věc, takže super, skvělý, akorát se musím teďko dostat nějak dolů, počkej, já doufám, že, dobrý, neumřel jsem, přežil jsem to teda jen tak, ale super, já jsem spokojený, mám ty věci, to je hlavní, dobře, tím pádem bychom měli botičky, co můžeme najít tady, máme čestku, tady máme, oh, tady máme kalhoty, Super. Ještě poslední věc a to pořádnou. There's something in the lake. Ano, to jsme už teďko našli. Ještě potřebujeme nějakou věc jakoby na. Tady jsem prostě na čestku. Teď nějaký chest plate, jo. Ale no, já nevím, kde mám sebrat tu poslední černou krabici. Jedna krabice je tady, to je 2, ale kde je ta třetí, to teda vůbec nevím. To ještě tady musíme někde hledat teda. Hele, tady něco je, OK, jednička, dobrý, máme i poslední věc, takže jdeme to tam rychle dát tady do těch droprů, nebo nevím, co to je,
dispenser možná, já jako nevím, nicméně, my to tam musíme dát jak? Asi sem dám jedničku, předpokládám, dvojku, trojku. OK, takže asi takhle ne, takže uděláme to jinak. Don't remove this, OK, tam je napsáno, tak sem dáme jedničku, sem dáme dvojku a sem dáme trojku. A je to správný a proper clothes 2, nebo 3, 3, OK, dobře, máme všechny tři věci a můžete mi to dát na sebe a ukáž, jak vypadám. Juhu! Super, jsem teda připravený jít do divadla a I can't let you without a ticket, perhaps you simply forgot in your car. Hej, on mě furt nechce dostat, no, pustí dovnitř, spíš, že nemám furt lístek, Ježíš Maria, tady mám lístek, OK, krása, tady uvidíš, já ti ho teďko předám a nazdar, hele, jdeme dovnitř, pojď, hele. Nice, konečně jsme se mohli dostat dovnitř, boha. Wow, tak to je hustý ty věci, to se mi fakt líbí. OK, fine, you can enter now, but, počkej. It will start, OK, I'm sorry, all seats are taken, all the way you wanted to go. Cože, prejže všechny místa už jsou zabraný, to si děláte legraci. New second minute play, počkat, what? Nevím, co to má teďko znamenat, ale počkej, když pojďme tady tudy, co se stane? Proč tam nikdo není? Proč to tak nahlas, boha? Hrozně nahlas to mám, bože. This way doesn't seem suspicious. Lidi, nevím, co se momentálně bude dít. Pej nás se někdo vítá. Welcome! Today play is called dead. Cože? We only need two volunteers. Pej potřebuju jenom dva dobrovolníky. Ne! Oh, you two, perfect. Cože, jak you two? Jsem tady sám, boha? What? No a evidentně tady ta mapa je pro dva lidi, takže... OK. Jejda. Počkat, cože? Proč tady mám monstra? Já to nedám, já mám málo hápek, boha. Mám jedno hápka, bože, nechte mě bejt. To nepřežiju, boha. Počkat, nemůžu tady nikde sebrat náhodou. Tam nesmím, tam nemůžu, boha. Aha, tak už jsem byl zabitej, dobře, tak jo, nechám se tady mlátit a já zkusím tady tohle zabít. Uvidíme, jestli zabiju aspoň rukou. Uvidíme, jak to dopadne, pojď kámo, pojď kamaráde, pojď sem. Makej. Umři už, tak umřeš už, hej, tak jako, to neříkejte, že já ho nemůžu zabít, to je prostě na prd, já nevím, co se tady teďko děje, reset dáme, nic se neděje, boha, halo, what, lidi, aha, já si říkám, že co tady se budu mám dělat, aha, už to evidentně chápu, já musím posunout tyhle ty bloky, tady do těch dírek, nevím proč, ale, asi se potom něco stane. Mám jednu věc, mám jednu hotovou. Tady je další děura, takže, ok, počkej, já vím, že jedna děura je tady vzadu a že prej, musím to stihnout dřív, než prostě mě ty monstra zabijou, což už se dávno teda stalo, ok, ale, ok, nebudeme nic jako říkat, že se něco takového stalo, že přece jenom. Tak, vypadni, běž pryč, tady máme další díru hotovou, super. A tady mám další seno, který můžeme někam posunout, ale totálně nechápu, jako kam až to mám posouvat všechno. Dobře. Sem to můžu dát do té dobry, nice. Oni si tam hrajou, super, aspoň si hrajou, aspoň nezloběj. Když mi teda jako tady celkem zloběj, běž do hajzlu! Musím to tady posunout a ty mi tady potravuješ. To je hrozný to, hej. Můžeš mě nechat, vypadni, hlavičky, tak já pořád jdu sem. Spider půjde za mnou. A teďko mu krásně uteču, tak skvělý. Nice. Počkej, sem to posuneme a sem to dáme, pojď sem, dělej, hoď to tam, no. Díky, počkej, už mám všechno hotový, ne? Pokud se nemýlim. Ještě jedna tady je, aha, dobře, takže to musí být tady tohoto seno. Sem to posunu, ok, respawn si dám rychle. A ještě dvě, tak šup, rychle, je to tam, nice, je to tam, dobrý. Ok, co se teďko stalo dva? Co se stalo? Momentálně se teďko změnila scéna a vůbec nevím, co je tamhle pod tím, boha. Dobře, co nám tady teda psal? Perhaps I will let you go, if you could cut down all those trees for me. Dobře, prej když mu posekáme úplně totálně všechny stromy, tak nás nechá jít. Jenomže, já nevím momentálně teda, jak to udělat. Secondary heights below the empty ones. What the f? OK. Posekal jsem další stromy, já nevím vůbec ani, jak jsem to udělal, ale dobře. Další tady button, OK. Cajk. Co tady máme? Very important for my page, don't touch. Nice. OK, no, že jsem na to šlápnul, tak jsem to zničil. Krása. Take all the fern.
Nevím, co máš na mysli, co znamená fern, neznám. OK, aha. Tady je fern. Dobře. Co máme dál? Tady v té čestě furt není nic, jo. Což je zvláštní, ale počkat, tady byl ještě další fern, pokud se nemýlim. Tohoto ale nemůžu zničit, bohužel, tak já nevím, co to má znamenat. Skvěle, můžu jít tady nahoru. Uvidíme, kam se můžu dostat až. Kdybych já měl trošičku jako, no, brightness už je na maximum. Můžu tady něco halo dělat, jako, něco jiného. Ale můžu, počkej, já můžu skočit sem, já jsem to neviděl, omlouvám se. Můžu jít sem, ok, ještě něco tady vejš, halo. Já můžu dále přeskočit, hele, co máme tady? Wow, další stromy dole. Ok, to bychom měli. A tím pádem už tady tohoto nemůžu asi využít, na 100%. No, co máme dělat teď? Můžu sem hodit nějaký věci, ticket, tohleto. Evidentně to nefunguje, potřebuji, abych tam hodil nějakou správnou věc, ale nevím jakou. Hele, tam je něco pod tím bylo, oak sapling nějakej, au. Nice. V tom případě mě už zbývá jenom 4 stromy porazit, ale hej. No, to bude ještě zajímavé, já vůbec nevím, ale jak je mám porazit. Nahoře nevidím nic, že by na nich bylo, že bych je mohl nějak porazit. Možná oak sapling, nemůžu ten oak sapling na něco dát, možná tady do tohohle. Jo! Nice, well done, just one last act to go through, ok, act 3, nether, jej danánku, dobře, jak mám vyřešit tohleto, fire spreads on wood, ok, já musím evidentně dostat asi oheň sem někam, nebo až sem, set me on fire, aha, tohoto musíme zapálit, musíme někde sehnat dřevo, kdyhle se berem, to nevím, třeba tady možná, soul sand, nějaký věci tady máme, nether warty, ok, deep within the spike hides a treasure. Takže tady někde evidentně asi bude nějaký poklad. Na co můžu poklad? Nemůžu poklad soused, ne? Co? Halbušky, můžu dej dál? Ne, nemůžu. Chtěl jsem utéct, ale nejde to. Nevadí. Tady něco? Zezadu? Ne, nic tady nevidím. Co tady ten vidr? Dobrý. Nic to nedělá. Jsem se celkem bál, aby to ještě nespustilo vidra. I am hungry, feed me soused, 3 pieces, ok. Jeden sousen se tě momentálně dal, doufám, že seš rád. Další dva ti musím ještě najít, ale to ještě bude zajímavý, protože přece jenom já nevím kde. Tak jo, zkusím vyskákat tady po tomhletom, ale problém je to, že já teda jsem úplně bez hápek, takže já to zkusím vyskákat znova. Pojď, pohodka, tady přes tohleto vyskáčím až tady nahoru. Já jsem kokos, vážně jsem spadnul. Hele, tady ten button, když zmáčkneme, tak to získali z toho nějaký dřevo, nice. OK, a to dřevo můžeme položit na gold block, super, takže tím pádem to můžeme rozšířit sem. Boom, to je nice. Oh my god, OK, tak tohle mapa se mi fakt líbí, ty krásy, takhle tohoto rozšířování, to je fakt super. Najdeme něco tady nahoře? Schválně, tam nahoře nějaká čestka. Sousen, dobře, ale já bych potřeboval spíš to dřevo. Ten sousen jako mi asi moc jako nepomůže, ale uvidíme, hele. Další sousen jsem ti hodil, ještě potřebuješ jeden, já vím. No, dobrá. Tady tohle ten... Puzzle je co? Which is a potion ingredient? Tohle? A správně, získal jsem další dřevo. Krása, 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 můžeme to zase rozšířit dál. Boom, je to tam a OK, už jenom jedno dřevo. Podle to dřevo získáme odsud, ale já nevím, jak mám získat nějaký ten sousen, boha. Kde ho můžeme získat, boha? Možná neskrývá se to někde v lávě, nějaká čestka, cokoliv. Fakt jako, hodilo by se úplně všechno, ale no prostě najít to. Podle mě nějaká čestka by mohla být v lávě, no ale to bych do ní nic měl spadnout, že jo. Hej, počkej, co to tady za červený boxík, to jsem tady předtím neviděl. A sousend, nice, super, lidi, šup. Je tam, a mountain has opened. Co se otevřelo? Tady tohleto. A je tady dřevo, yes, máme tady dřevo, super, tím pádem to můžeme mít asi hotový a otevře se nám něco, wow, hele, konec, alright, I will let you go if you find an exit, ok, musíme najít exit, what color am I, červenej, dobře, co tady, what color am I, žlutá, zelená, hejte hustě, chtěl změnit ty barvy, modrá, ok, co na tom bylo těžkýho boha, escape successful! OK, to je konec mapy. Jestli to je konec mapy, tak opravdu musím říct, že to byla super mapa.
A neříkejte lidi, že ne. Počkej, co se stane, když se vrátím sem tady tudy? Už momentálně nic, ale ty kráso? Hej, a to byla mega mapa, že jak jsme takhle utekli prostě z toho divadla, vtf. To se mi hodně líbilo. Fakt se mi hodně líbilo. Vím, že těch escape map je na internetu hrozně moc, takže se určitě můžete těšit, že bych nějakou další v budoucnosti mohl natočit. A ty kráso, musím říct za sebe, že fakt se mi líbila ta mapa. OK, to bude všechno z toho videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like. My se uvidíme někdy příště u dalšího videa a zatím. Čau.